Opravdové regionální derby čekalo diváky 11. října na fotbalovém stadionu Černá Hora v Litomyšli. Hráči domácí Jiskry tam nastoupili ve vínových dresech proti mužstvu tělovýchovné jednoty Svitavy v dalším zápasu krajského přeboru mužů. Pro Litomyšl nezačal zápas nejlépe. Už ve druhé minutě se kopal roh, který domácí golman sice vyrazil, ale míč se dostal k nepokrytému Ehrenbergerovi a ten poslal Svitavy do vedení 0-1. Hráči Svitav se často k míči dostávali chybou domácích, například v 8. minutě. Tuto střelu ale domácí král hravě chytil. Litomyšl se celkově nedokázala prosadit a hráči se jen málo kdy s míčem dostali na polovinu soupeře. O to více se před domácí brankou pohybovali hosté a také stříleli. Ve 24. minutě ještě král stylově vyrazil. O 2 minuty později už ale na přesnou přízemní střelu chlupa nestačil. 0-2. Překvapivě jen 2 minuty pak ale stačily Jiskře na korigování skóre. Po křídelní akci Paclíka se střelecky prosadil Bureš na 1-2. Tento gól domácí povzbudil a začali se přece jen více pohybovat před brankou Svitav. Pokaždé však chyběla pořádná koncovka. Po výměně stran začali opět lépe hosté, ale svitavská střela z prvního útoku ve 47. minutě naštěstí pro Litomyšl mířila mimo branku. Ve 49. minutě zápasu svitla naděje domácí Jiskře. Jenže i této šanci chybělo lepší zakončení. Velkou snahu litomyšlských hráčů o obrácení nepříznivého vývoje poznamenal incident v 62. minutě, kdy mimo vápno fauloval gólman Král a byl vyloučen. Na jeho místo nastoupil Urban. S pouhými 10 hráči ovšem odehrála Litomyšl nejlepší část utkání. V jednu chvíli se dokonce domácí hráč ocitl s míčem zcela sám před svitavským brankářem. Překonat se mu ho ale nepodařilo. Poslední čtvrt hodinu zápasu se už míč pohyboval pouze na polovině Litomyšle. Nový domácí gólman občas s míčem trochu zariskoval a soupeři se toho pokoušeli využít. Nejdřív to odnesla jen tyč. V 76. minutě už ale tlak Svitav přinesl výsledek. Prosadil se Michal Frolo 1-3. Ve zbývajícím čase už se diváci nedočkali žádné výraznější akce. Hra se pohybovala spíše ve středním pásmu a na výsledku zápasu tělovýchovná jednota Jiskra Litomyšl, tělovýchovná jednota Svitavy 1-3 se už nic nezměnilo.